Ne. Tak jdem hrát? Jenom pozvánky. Šup. Já tady každou minutu kontroluji ten logo a ty hned vole. No jasný no. Jde někdo na mid, třeba Ari? Jo. Ale ty tam nemáš napsanou lineu. Ty ještě nemá nic vybraného. Už ji má vybranou, jde na. Já si vezmu Janičku. Tak jestli chceš. Support? Tak jo. Tak počkej, jak to vypadá, když to lítá ze strany na stranu. To je hustý na tým obce. Mohu je hodit, Petře? Je sranda. Matchmaking je blá. To je taky jako, já nevím. Hráče, ty. Tak já si dám exhaust. Panáčka, který rozdechává každou věc. No tak vypadá, no. Ježišmarja, prý 45 minut ještě bude trvat. Ježišmarja, no ježiši. No, do prdelky! Pozvěte mi pozvánku na ten, do chatu. Jsem to kreten zavřel. Děkuji. No, fajn, to bych Wow, ty si nastavit spoustu věcí. Víš no. Nikdo prostě neví, že jungle existuje. Já hraju za jungle. Hustý. Se ptal, jestli znáš Malphite'a jako čempiona. Ty jsi řekl, že ne. On si myslel, že jsi takový newbík, že prostě nevíš, co je to Malphite, tak se radši odpoj. Jo, můžu to ty, Petře, to zase nám tým. nevím, mana, já jdu pryč, no. To jsem čekal. To je debil. Ty jsi debil, Ty jsi kot, vole, zabít. nějaký hráče, já oni opustili, tak dalších 5 minut budou čekat, ty vole. Dále běží, vajeník. Nekecej, zrovna jungler. A jestli chce prdět a kakat. Kakat. Jo, To je hezký, to je hezký. Dneska streamoval z nějaký... Yes! Jdete se. Starte. Já jsem to odstartoval, čekáme na naše bitvy. It's so funny. I knof. Kasadina. A taky Lucku. Jenže my máme Lucíka a hlavně Janičku. No dobře, jak bys si zdrobnil ty ostatní jména dál? Třeba Synáček, jo? Ty teď mi to napadlo. Penis. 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 Už na ten mikrofon na uchu tady. Tak kdo má Počkej. kalkulačku, jo, čokdo. Jo, já už neznám ty spely zase. Tady to bude určitě tornádo. No, nefunguje. Můžeš ho vykázat rychle, když máš něco druhý. Já vím. Já nechci kupovat Vardy. Ale já to zakoupím. With Jo. ease. Ne, já budu házet. Tak vysíláš na to. Žuch. Ale já schválně na tu Lux hodím. Viděl jsi ten damage? Prdele, to je přesně ono. Kasadin, já ho nesnáším. A nikdy ho proti sobě nebudu snášet. Breathlessly. Ty vole, jo, mám z toho 1 gold. Ale to umí je taky doleta. With ease. Janičko, tref Lux právě teď. Yes. Co je tohle? Mana. Mana. Bla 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 bla. Dobře. Čili po mně nebo čili po tobě? Točí se. Pojď sem, tady máš štít jak prase. To je totiž. Upon the wind. Ale to si děláš ze mě srandu. Vyžení pryč. Kráva jedna. Nech mi bej. Ne. As you Jo. Je, Kurva. Ať už mi neníčí ty Vardy, jo. Au. Běž možná to, klidně domů.
Dostává, svině, dostej. A teď jsem mohl dobré. Co budu dělat? Co budu dělat? Mě jsi to potvrdil. Kurva. Ty jo, ale Petře, já kvůli tobě nemám mámu. No, ty nemáš mámu? No už nemám, no. Petře, moje procenty. Nemám vůbec nic. Nemůžu ti vůbec pomoct. Jsme totálně bez životu. Jo, zpomalu jsem. Mě zmizel nasadit po tom, co mu zbylo 20 životů. Pojď sem, Petře, zabijeme ho. Ne, oni tam mají vardu, oni mi vidí. To byl díky, mě určitě míníte. Ne, zabijeme tohohle kára, já mu dám stun. Yes! Ještě! Ty vole. A co půjdu back? Pojď sem, letí tady tornádo. Jo, já jdu taky back. Vy tam máte boušku. Jo, 277 sek... Co se děje? To jsou divné zvuky bouřky. Takový udivený výrazy. O bouřku jsem v životě neslyšel. Takových vart? Však je to drahý? Však mi Jak to toho bolí? nasadí na... Zap ho, do něj. Já už jsem ho někdo zabil. Lucian the Big, Lucian the Big. Lucian the Big? Co to je za slovo? Lucian the Big? Ale teď ti dává nějakou čočku, co to je, Luky? Protože už mám ultinu, že jo, nejspíš. Ulti? To ty Co? víš, jak k tomu přišel, ty vole. To ale neřekni. To já mu celou dobu tlačím. On už má ultinu. Lucian chybí. Krávo podělaná, cípni, nezabij mi moji vardu, víš jak je drahá? To je fakt normálně vypatlaná normálně. Já nechápu, proč to nepochopíš, prostě mě to... Ty vole, jsem Kingdom Miss. No, mě tady chybí dole. Ten Lucy. Oba dva. Ne, už je tady, já střílím. Vedle. Ten Kassen začal být ty vole problémový. Co jenom tady, vole, zabil tam. Dal si first blood, ty vole, fakt. Už asi neměl ultinou, do prdele! Ten kolikrát má ultinu do piče? To je, ale bot feeduje. Já ne, ty? Fakt, takový svině. Já ne, to ty. Já jsem debil. Jsem se Těší mě přepnul Pinkova? blbě tu kam. Aha, nemám ho na miru. Nemám ho tam. Já mám napad. Si k tobě jenom teleportuju. D. Už letím. Juhu. To jsem vypotřeboval ultinu. Já ještě žádnou nemám. Jo, já jsem si měl vzít toho blitzcranka, mě tohle nebaví. Já jenom běhám. To jsou vše, už tam máš? No, zasadina. Já nemám vardy. Smůla. Došli. My tady nemáme na sebou vardu. Já nevím, proč tam nedáš. Prostě jsi fakt úplně neschopný support. Aha, já jsem support, jo. To je dobrý, no. Já ti dám heal, bude sranda. Hustý. No a 2 To je minuty. tvoje ultina, jo, tohleto. Táhni ty kurníčko. Urničko jedna. Ty se hodil jít zpátky. Jak to na tom? Si myslím, že... Ty vole. Dobrý, Kassen je feednutý, ty si na něj bacha. Ty můžeš jít. Jo. Tom to pustil, pro boha. Pustil jsem to do vzduchu. Ty jsi to pustil do kalhot, koukám. Ty vole, teď jsem jim dal, malem jsem zabil. Já nevím, jestli je Lucík nějaký to pochroumanej. To je fakt na nic. Jsou moc špatný. A mě to s nima nebaví, proto jsem umřel.
Danička, mánička, panička, palička, didička, vidička, chladička, chladnička. Já už tam jdu, všechno to zabijem. Ty jo, překlep. Ale zabil jsem ho. Dobře, já jdu dolů. Pojď sem ty, krávičko jedna. Pojď sem. Je to zabrat dovolný vodí. A nemám mutinu, jo? Jo. Můžeme nahoru, tam si dávají vodu, co jdeš. A jedu lákat na sebe. Tímhle. Ne, nelákáš. Ne? Dobrý. Ty vole, Tepka. čo? Zabijeme jej. Já se nedostanu. Podělaná. Jo, to jsem podělal. Ty se zabil. Je úplně jedno, se nad mě zabije. Ajaj. Jak to, že se tomu všichni vyhnuli? To jak ti zabil na takovou dálku? No to se zeptej jeho, kurva. Jak? To je debilní. Mám za tým, kurňa. Kde jsou vardy, kdo je tam nedal? Nech mě jdu pryč, za chvíli tady přiletí ultimátka. Hej já! Bum! Hej dobře ty, ale proč to nemohl zase žádný asist? Jsem tam pomáhal jak blázen. Náš turret byl zničený. Ne, to Jo, ty vole, protože do všude vyházím všechno a podívej se, co mu bylo, on se tam mlátí do piletu jako nic. Jukes. Ty vole, Lux jestli přiběhne, tak nám normálně zničí turret na jeden. Ne, Lux je slabá, tak na 2 rány. Ty vole, ten mě tak sere normálně. Ty vole, mě se sere všechno. Ty vole, ono mě trefí. To jak je možný? Jak to, že já ji nikdy netrefím? Jak to? Zase nic, vole. Pojď mi tady dále. Moje ultimátka je slabší než jeho. Jupi, double pentakill, triplo. Mě to nebaví. 35 sekund. Jestli vám tam dá pomoct. No, to si moc nepomůže. Já ti jdu pomoct. Ne, na mě neutíkej. Už jsem u tebe. Jo! Teď mě ty míči nechaj. Ten míník mě zabije, do prdele zabij ho. Ježiš, ona nemůže zabít. Ten je mrtvej. Ale to sedím, myslím. To prdele, já tady útočím na toho draka, ne, vole. Sebral životy, všechny. Ty vole, já jsem úplně v prdeli, přitáhněte ho blíž. Jo, já už vím, jak tě zabil, je to kokot. To je jednoduchý. Ha! Ha. Jdu mu naproti. Ty vole, tady jich je. Kurva, pomoc. Teď jsem tam hodil, vole, jak nějakou... Au. Brzo. Já nemám mámu. Ty vole. Nevím, tady. Ale mám mámu, pojď sem. Ne, umřu, ty vole, já na to jdu, vole. Pět. Co je lepší? Tohle? Nebo tohle? Tohle? Nebo tohle? Tohle? Tohle je dražší, to je lepší. Já jsem zatím zabil jenom jednou někoho, kurva.
Já jsem taky někoho zabil. Ne, jde se dá. To není možné. As you wish. Jo, teď jo, vlastně. Chceš pomoct na mě, já ti jdu pomoct na mě. Ty Dobře. krávo. Ty vole, to co je za damage? Mě skočí, ne teď. Damage. Swiftly. Ta na něj. Ty jo, kolem něho takovej průvan. Ono to netrefí. To můžu dole zabít. Všechny vás zabiju dole. Kurva. Ty vole, on mě zase upálí tím ignitem. Vidíš, jak jsem hodnej? Je to na- In harmony. Zabte ho, kasadina, kurva, podívej se, kolik už bylo. Piči! Kurva. To bylo více než šťastné. To je totiž moje Ečko. Nevím. Tak. Zase! To je, ale to není možný, tornádo, když letí, tak většinou vcucne něco všude okolo. Já nevím, jestli ten rozsah nějak zkrátili. Já to nepoběžím. On your way. Ty vole, no, Co vás máčknout, ani nevím, jo. Jak to, že mě to zabilo, já jsem běžel sem a ono nebylo. ty krávo. Zabilo mě to! Jax taky backdooruje. Proč jsem to udělal? In harmony. Ta-da-da-da. Ta-da-da-da-da. Že Kasadin jde po džungli, za váma jde Kasadin. Kasadina budem ignorovat po celou hru. Recklessly. Tady se neschováš, haha. Bič, cípni jde. Jaha! Ježíš, sorry. Ale kasadina, teď pak na něj. Strhá. Já jsem daleko, v prdeli. A teď máme šanci je rozdělat. Kupina kasadina ve všem. Jej, jak tady moc. OK. Dobrý. Jo, Lux! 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 Ne, kasadin je důležitější. Prostě první musí užít kasadin. No, jasný, já jenom říkám Lux. A nebo lux. Ty vole. Au. Wow. Ty vole, ani tady neudělal. Já nemám mámu zase, do prdelky. Co tady dělá ten debil? No, Kasadin, to bylo úplně... To je ten můj hero pack. Já úplně utek, ale tím... ani ultinou jsem ho nedohnal. Petře. Tohle je dobrý. Recklessly. Ty vole! Jak mohl utíct ten čurin? Nevím, já nemám manu, čau. Nemoc. Nezabiješ ho. To je p***, no to je blb, vidíš? Já nevím, co dělám, vole. To je teď ty p***, vole, tady mačkám jak co to je tady ten... A to není můžu já, ty vole. Na co tam čekal? Recklessly. Nevím, je to... Co ty debile. Zase jsem umřel Eliana, kurva. Petře, to zase nemuselo tam mít pomoct. Petře, jsi vypnul mikrofon? Ne? Ten stačí, když se uketanej ty, tak prostě mlčím. Aha, jinak mluvíš ty, to já je znám. Ten Lucian, taky to je, má docela dost killů, má víc než Kasák. No, to je taky pěkně feednutý. To jste mu tam dole dělali, ty. Ale já jsem umřel nejmínkrát ze hry, takže jako já za to nemůžu. As you wish. A tam var. Nevím, ale Zase jsem vyplejtval ultinu, jenom utěku. ultimátkama se může plejtvat. Oni stejně pak naběhnou znovu. Já tam jdu dát vardu. A tuhle zničit. In
Ale ona ji zničí a já tam dám další. A oni mi znova zničí. Tak tam dám další. Nechceš, že to vynulo? Protože on se skočil do... With ease. Mě to bolí. Takový šury. Ten... On umřel konečně. Ale teď tady umřeme my, protože tam mají nafíděnýho ještě toho Luciana. Ale běží nám z boku Cho'Gath a to. A zezadu to. Microphone muted. Bude to přijít Vardu tam dozadu. Microphone activated. Pojďte, já vám dám životy konečně plnou hrostem. Yes. Teď do něj! Teď! Nekecej! A teď tady ten... Tak cípni... To bude bacha, to tam přijde to. Ale vy jste neví použít mě, vy svině! Já jsem se snažil ti udržet život. Já tak to rozměl začít, ty vole! Ty vole, baví vás to? Crisis. Major crisis. Swiftly. Světle. Já. Should Světle. I make your pulse rise? Ale ten blázen zase co dělá tam, ne? Hej, jdeme mu hodit sem ten tornádo. Jej. Ty vole, Já jsem sem hodil tu ultimátku, že jsem myslel, že dostanete nějaký damage. Ne, to dá jenom heal. Ne, já myslel vy, že dostanete jako damage. Jdeme to zabít tady. Pomoc. Jsme zatím 4, já nevím, co takhle začnu se skupovat. Upon the wind. No a vidíš. Oh yeah. Ty vole, co dělám? Mně nejde nic udělat. Do prdele práce! Tam bude to Ten má tak málo životu, že ho asi zabiju. Oni dali barona, kurva. No teď dávno už. Už běhali, teďko na nás útočili s Jsme se baronem. do nich neměli vůbec pouštět. Že jo, já nevím, já jsem říkal, že jdeme pryč. Cípni k... Luciana prvního. Jo. Já nemám flash! Postřel tou čárou. Tam nemím Jo. dosah! Ty vole, zpátky! Zpátky! Kokoti, zpátky! Já nemůžu, protože tu je nějaký čák. To je špatný. Čau, Musíme koseru. počkat. Špatný načasování. Ne, to je nebezpečný. Ty král. To je Není, cípnul. Tam nic není, chápete to? Ne, jdeme tam dát Vardu. Proč tady jsme? Indro, ty jsi dneska nějaký zmatený, řekl bych. Proč? To, že tady běhám, není smatení. Takže jo, Vidíš? teď tam umřeš. Upon the wind. Aj. Tak, tady. No, Proč tam běží ten... Jo, běž pryč, vole, když tady hodím tuhletu se... Tady ti můžu dát ještě heal, když jdeš na bázi. Pojď sem, já ti dám štít. On se tomu... No, co děláš, ty vole? Já nevím, jsem se umáčk. ty se umačkáváš celou hru, když to přijde. GGG. Bžum. Ale já si nepřepnul OBSko. Jinak nemáš moc co nadávat, to byla hra. Byla, vole, já ji smažu hned.